Ahoj, moje jméno je Veronika a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude tedy video přírůstky, knižní přírůstky za únor 2018 a dlouho jsem si myslela, že tohle video vůbec nebudu muset ani vydávat, protože se psalo 22.2. a já jsem k tomuto datu měla pouze dvě knížky. Byla jsem v podstatě ráda, no ale pak se to zvrhlo, protože 22. jsme jeli do Prahy natáčet s Johankou do Albatrosu. A když jedeme do Prahy, tak to znamená levné knihy, tak to znamená antikvariát a tak to znamená recenzní výtisky přímo od Albatrosu. Takže nakonec se to zvrhlo a zase tu mám asi 24 knížek. Ty první dvě knížky, které jsem si pořídila, jsou recenzní výtisky od e-shopu knihcentrum.cz. Jako první je Dítě Stázy od Davida Younga. Tohle to by měl být mrazivý thriller z roku 1975 z Berlína. A musím říct, že jsem na něj hodně zvědavá, protože ty thrillery až tak nečtu, ale tenhle mě vážně něčím zaujal, nevím čím, takže jsem zvědavá, co na něj později řeknu. No a pak je tu notoricky známá věc a to je Ladislav Zibura a jeho Už nikdy pěšky po Arménii a Gruzii. Myslím si, že tuhle knížku nemusím vůbec představovat, protože jak všichni víte, Ladislav Zibura je takový prazvláštní cestovatel, který cestuje převážně pěšky anebo stopem a tentokrát si teda vydal Arménie, Gruzie. Je to překrásně vydané, i co se týče té grafické podoby a vážně jsem na to zvědavá, protože to bude první knížka, kterou budu číst v knižní podobě od autora. No a potomhle teda přišla ta Praha, která nám to všechno celý zhatila, protože jsem si říkala, že v únoru se hezky budu držet. Však už jsem vám to říkala na začátku, prostě jsem táhla domů asi 20 knih. První vám ukážu knížky, které dostala k recenzím Johanka, takže se na ně brzy budete moct těšit přímo na kanále Albatrosu. Vzhledem k tomu, že Johanka je ve školce, tak vám ty knížky nemůže ukázat ona sama, ale byla jsem pověřena. Takže dnes má svátek, je tato velká nádherná knížka, která vám vypráví o původu všech jmen v kalendáři, je strašně hezká a už si v ní čteme. Vážně tuhletu vám určitě můžu doporučit. Katka Krátkozraká je další z knížek od Albatrosu, která vypráví asi o jedné malé holčičce a jejich dobrodružství. Zajímavostí na téhle knížce je, že Patrick Modiano, což je autor, je nositel Nobelovy ceny za literaturu, takže jsem na to dvojnásobně zvědavá. Ťapka kočka stěhovová, další knížka, opět to bude asi o roztomilé kočičce, navíc to napsala Ivona Březinová, která je velmi plodnou autorkou. Kamínek, o tom nevím vůbec nic. A potom to je knížka, která mě osobně hodně zaujala a je to Banán, podivuhodná cesta Bruna Banána z plantáže až do koše. Myslím si, že je pro mou ekologickou duši a proto, abych ukázala dětem, jak to ve skutečnosti je s těmi banány, když cestují právě ze země X až k nám do České republiky. A že to není úplně košer, tak tahle knížka se mi moc líbí. A knížka, ze které je úplně nadšená Johanka, protože teď čteme první díl a když se dozvěděla, že je i druhý díl, tak jsme ho prostě museli mít, ačkoliv nebyl úplně na seznamu. A je to Emily Vichrná a Příšera z hlubin. Je to příběh o holčičce, která je mořskou panou. Víc vám k tomu říkat nebudu, protože pokud jste nečetli první díl, tak bych vám mohla něco prozradit. Takže druhý díl Emily Vichrné. To byly knížky vyloženě na recenzi, ale potom Johanka dostala ještě jenom tak mimo recenzní výtisky, jenom za to, že prostě přijela a že byla šikovná, protože musím říct, že jsem na ní byla pyšná, tak dostala od Jonesba Zachrání doktor Proktor Vánoce. Teď doufám, že se vám to bude tak krásně lesknout, že nevidíte ani mě, ani knížku. No. Tuhle knížku jsem si vybrala, protože o ní mluvil Luboš Panda, teda ne konkrétně o téhle, ale mluvil všeobecně o fenoménu doktora Proktora. Doporučoval jí s tím, že je to hezká knížka jak pro děti, tak pro dospělé. Já s tím nebudu mávat, mně přijde, že to hází ty odlesky. Docela mě na to nalákala, já jsem si řekla, že proč ne, určitě bychom to rádi zkusili a tak máme ten jeden, snad pátý díl doma a řekneme vám, jak se nám líbil nebo nelíbil. Pak jsem od Oli a od Baru dostala ještě já dvě knížky, protože jsou to holky prostě perfektní. A první z nich je Válka růží, je to druhý díl. Já mám první díl, který se jmenuje první díl, který se jmenuje Bouře, tak ten mám doma a samozřejmě ho ještě nemám přečtený. Ale když vyšel druhý díl a holky se dozvěděly, že čtu právě historické romány, tak mi ho dali s tím, ať si ho přečtu a uvidím. Takže trojice, až dočtu první díl, tak se možná vrhnu i na ten druhý, což je tak jako logický. No a potom ještě něco na odpočinek, na odreagování. Je to knížka, která kombinuje zase osobní růst nebo nějaké životní období plné kotrmelců, které vyústí v to, že se rozhodne hlavní hrdinka, že prostě opustí svůj dosavadní život a udělá něco tak, jak vždycky snila. Je to s kombinací z recepty, takže zase knížka a jídlo, to je pro mě nejlepší
možná volba a jmenuje se to Rozmačkané ego se slaninou, napsala to Lenka Požárová. Jestli tuhle autorku neznáte, tak já jsem ji taky neznala, nebo lépe řečeno myslela jsem si, že ji neznám, až do té doby, než jsem otočila tady na druhou stranu a dozvěděla jsem se, že Lenka Požárová napsala právě Muž s vůní kávy a Žena se špetkou z kořice, což byla její předešlá knížka a já jsem se na ní moc těšila tehda. Dosud jsem ji nečetla, ale mám ji pořád na seznamu. Takže tahle knížka si myslím, že bude stát za to odpočinout si o ní, zarelaxovat si. Myslela jsem si, že v tuhle chvíli končí největší dávka knižních přírůstků, ale když jsme byli v Praze, tak jsem se rozhodla, že půjdeme i do levných knih. To jsem neměla dělat, odnesla jsem si odtamtud 7 knížek. Ale z těch 7 knížek byly 2 knížky dárky pro mé drahé, milované a ty vám tedy ukazovat nebudu, protože se budou rozdávat až kolem března a dubna. A tak vám ukážu jenom těch 5 knih jenom v uvozovkách, které jsem si pořídila. Jako první knížku jsem si vzala Život Ruth, ale už doma jsem o tom trošku začala pochybovat, protože jsem si až doma přečetla některé recenze na tu knížku, nebo lépe řečeno první ohlasy, a když jsem se dozvěděla, že snad na ČBDB má jenom 35%, tak mě to trošku vyděsilo. Tohle je kniha, která má vyprávět příběh chůvy Scarlett O'Harové, což znamená Jich proti severu a Scarlett, no prostě klasická jako romantika mojí maminky, kterou sledovala v televizi. No a já jsem si řekla, že proč ne, že by to mohlo být třeba podobný trošku černobílému světu a trošku se teď bojím toho, jak to ve skutečnosti bude vypadat. Naopak knížka, na kterou se hodně těším, je Irská kuchařka, což by měl být zase příběh o ženě, která se přestěhovala do Ameriky. A je to historický román. Tak mělo by to být z počátku 20. století a zase nějaký příběh silné ženy a ty já mám moc ráda, obzvlášť, že je to zasazené do historického, v uvozovkách historického počátek 20. století. Jasně, dodělala se mi bábovka. Navíc ale knížka má úžasnou přebálku, takže jako ano, v tuto chvíli hodně rozhodlo to, že jsem povrchní a dívám se na to, jak vypadá knížka. Knížka, po které jsem toužila, nebo na kterou jsem koukala už ve chvíli, kdy vyšla a pak mě hodně překvapilo, že možná po roce se dostala hned do levných knih, je Já, François Villon. Autor zde popisuje teda jednoho z nejvýznamnějších francouzských básníků a to byl právě François Villon. A co vím, tak jí četla, teď nevím, jak se jmenuje Bára, její kanál, ale prostě četla jí Bára, která také natáčí. Jo. A moc se jí líbila, na druhou stranu říkala, že je hodně naturalistická a já jsem na to fakt zvědavá, protože jsem četla zatím Navzdory básník zpívá od Jarmily Loukotkové a ta mě až tak neuchvátila, tak jsem zvědavá, co řeknu na tohleto zpracování. Největší radost, která mě čekala, je to knížka o válce o roce 1941, myslím si, že v Malajzii, takže to bude vlastně taková ta válka v Tichomoří a vůbec válka v Ázii, která mě na jednu stranu baví víc, na druhou stranu jsem o ní nečetla až tolik. A je to Bílá perla od Kate Furnivalové, možná se to tak čte. A potom, co jsem viděla vlastně teď několik filmů, které se týkaly východní Ázie, tak jsem na to hodně zvědavá. A jestli mě sledujete nějakou dobu, tak víte, že mám ráda Lauru Rowlandovou, která píše detektivky, nebo ona už je dopsala, detektivky ze 17. století z Japonska, kdy hlavním vyšetřovatelem je Sano Ichiro. A vzhledem k tomu, že myslím si, že loni ukončila tu sérii nějakou 15. knížkou, takže tahle série už nebude pokračovat, což mě trošku zasáhlo, tak jsem se dozvěděla, že vlastně od Garamondu vychází Ohně bohů od I.G. Parkerové, nevím. A zase je to detektivka z Japonska, ale tentokrát by to mělo být snad z 11. století. Takže jsem zvědavá, jak hodně se to bude podobat Rowlandové, tomu jejímu stylu, anebo jak se to bude vůbec podobat třeba Guligovi a podobným autorům asijských detektivek. Fakt těším. Skutečně poslední zastávka, kterou jsem v Praze udělala, co se týče knižních nákupů, byl potom antikvariát na Národní. Říkala jsem si, že si to tam jenom prohlídnu, protože už jsem měla 2 tašky těch knih, které jsem vám tady ukázala a bylo to vážně těžké. No ale tak nakonec jsem si odnesla 3 knížky a tomuhle já říkám jako antické období moje. Protože jsem si tam našla knihu, historický román od Josefa Tomana, který se jmenuje Sokrates. Měl by to být zase biografický román o jednom z největších filozofů antiky, potom od Jarmily Loukotkové, když už jsem o ní jednou mluvila, tak Pod maskou smích, tohle by byl zase životopisný román, ale tentokrát je to o básníkovi, který se jmenoval Publius Terentius a Fer. Zase za 10 korun, nenechte to tam. No a potom jsem si vzala jednu vzdělávací, určitě všichni znáte
Vojtěcha Zamarovského, který ve své době hodně popularizoval antiku a tentokrát tam byly bohové a hrdinové antických bájí. Já si myslím, že to bude dobré i co se týče třeba budoucího vzdělání holek, když si budou chtít něco vyhledat ke svému studiu. Je to docela přehledně udělané, co jsem na to koukala, je to podle abecedy a máte tam ke každému hrdinovi nebo bohovi, říká se to? No. Tak tam máte vlastně odstavec, jsou tam ilustrace, fotky a tedy. Takže zase za 10 korun. Takže jsem si říkala, že 30 korun v antikvariátu za 3 knížky, to je v podstatě jako adopce nechtěných knih, takže já to beru jako i recyklační záležitost, i jako záchranu. Takže Praha se tímto uzavírá, ale ještě tu jsou tedy dvě knížky, které jsem vám neukázala, protože ty jsem dostala, nebo podle svého vlastního výběru, k svátku, který jsem měla 7. února. Já jsem dostala konkrétně tedy poukázku, darovací poukázku a vybrala jsem si za to dvě knihy. Jako první je Pojízdný krámek snů od Jenny Kolganové. Tahle ta knížka vyšla zase jako novinka právě od autorky, kterou já jsem si zamilovala díky knížce, která se jmenovala Vaječný krámek s čokoládou, jsem si tedy Jenny Kolganovou zamilovala. No a Pojízdný krámek snů by měl být o ženě, která putuje po Skotsku a má takové vozítko, kde prodává knížky, takže jako ideál. A navíc spojení Skotsko a knížky. Skotsko, to je moje vytoužená země. Vzhledem k tomu, že mi taky končí mateřská dovolená a já přemýšlím, kde se usadím, co budu dělat a podobně, tak jsem si řekla, že troška inspirace neuškodí a vzala jsem si podnikání pro bohémy, protože člověk nikdy neví, kam ho osud zavane. Tak a to bylo asi všechno, co jsem vám chtěla ukázat, ačkoliv jsem vážně nečekala, že toho bude tolik. Napište mi, co jste si v únoru pořídili vy, jak se máte a co se chystáte zrovna číst. Mějte se moc hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.